Takže mám narozeniny 28. listopadu, bude mi 28 a cítím se, jako mi bylo 75. Myslím si, že česká společnost je asi docela jakoby LGBTQ plus friendly. Samozřejmě záleží jakoby na tom věku, to je asi, řekl bych, hodně rozhodující. Samozřejmě ta mladší generace bude mnohem víc jakoby friendly než třeba ta starší. Ačkoliv v poslední dobou, jako co jsem tak zaslechl, tak na ty pochody Prague Pride chodí čím dál tím starší lidi. To je určitě indikátor toho, že jako společnost se posouváme blíž a blíž k takovým tomu bodu, kdy prostě už lidi nebudou řešit prostě jako jsi gay, nejsi gay, ale jsem prostě člověk bez nějaký nálepky, prostě člověk, tečka. Když porovnám určitě to, jak se mi žilo tady v Praze, když jsem vyrůstal, když jsem chodil na střední a dneska, tak můj sociální okruh byl podstatně větší, měl jsem kolem sebe více lidí, neříkám více přátel. Dneska je můj sociální okruh nulový a musím říct, že jsem stejně nespokojený tak, jako jsem byl tehda. A myslím, že to byl Friedrich Nietzsche, který řekl, když dlouho budeme koukat do prázdnoty, ta prázdnota začne koukat na nás. Když třeba porovnám Prahu a Londýn, musím říct, že třeba v Londýně se mi, když jsem tam byl, tak tam jsem se cítil opravdu jako hodně bezpečně. Samozřejmě v gay podnicích v Praze, tak tam se, ale paradoxně jako taky úplně necítím jako bezpečně, vzhledem k tomu, že samozřejmě k mojí videotvorbě na YouTube, tam i gay komunita na mě kouká skrz prsty. Ale je to docela vtipný paradox, že mám pocit, že se cítím bezpečněji, když mám kolem sebe, jakoby, řekněme, tu heteronormativní společnost, než teda gay komunitu. Sám sebe bych označil za nekonvenčního, trochu nekonvenčního umělce, který se snaží seberealizovat skrz hudbu, po tom, co jsem se snažil seberealizovat skrz YouTube. To, co mě nejvíc naplňuje, je teda samozřejmě hudba, ať už teda jazz, blues, doo-wop, akustický pop vlastně i swing, tak hudba je samozřejmě to, co mě naplňuje a v poslední době konečně, teda po dlouhé době, kdy jsem se teda věnoval coveru, jsem se konečně začal jakoby věnovat nějaké vlastní tvorbě. Jsem strašně rád, že různě lidi kolem mě jsou mi bezednou studnicí inspirace pro psaní textu, pro moji autorskou tvorbu. Mám třeba minimálně asi 60-80 rozdělaných textů, který ještě jsem nedokončil, který jsem ještě nezrealizoval. Strašně bych si přál je všechny zrealizovat. Tak vlastně už na základní škole vlastně moje maminka mě tak nějak tlačila k tomu, abych se věnoval hudbě. Takže tam nějaký ty základy určitě jakoby jsem měl. A jinak vlastně s mým otcem nějak jakoby nejsme v kontaktu. Moje zkušenosti třeba pak na střední, co se týče jakoby toho, že jsem tam vlastně neměl ani moc kamarádu a byl jsem odkázaný sám na sebe, to určitě dál jakoby reflektovalo určitě to, kdo jsem, kdy se vlastně veškerý můj život začal rozpadat vlastně jako jablečný závěn z listového těsta. A tak co? S vlastně rodinou nejsem nějak v kontaktu, vlastně teďka to bude 10 let, takže hudba je pro mě moje jakoby terapie, je to pro mě určitým způsobem něco, co mě dokáže alespoň trochu tak nějak nahňácat do té původní podoby, ve které jako dlouho nejsem schopný jakoby vydržet. Svůj příští rok si představu, doufám v to, že budu mít víc příležitostí hudebně vystupovat. Za 20 let mi bude 48. A to už se vidí, kde jsem za to smrtně. Stejně tak jako nerad přemýšlím nad tu svoji minulosti, si tak nerad přemýšlím od nějak svojí budoucnosti. A je těžký u mě něco plánovat, jakoby já sám se rád rozhodu v určitý moment, prostě podle daný situace. Jsem dost jakoby spontánní člověk.